Dne 25.5. se nacházíme v ateliéru známého fotografa pana Milana Drahoňovského, který je známý pro svou krajinářskou fotografii. Dobrý den, pane Drahoňovský. Dobrý den. Pane Drahoňovský, jak začala vaše kariéra fotografa? Tak to začala v mých 13 letech, kdy jsme poprvé udělali černobílou fotku u kamaráda v temné komoře. Začala tím, že jsem dostal fotoaparát Pioneer, no a pak už mě provázela fotka celým životem. Bylo to i na střední průmyslové škole strojní elektro, kde jsem vystudoval silnoproudovou elektrotechniku. A to už je teda 37 let, jak vy jste spočítala, já to snad radši ani nebudu počítat. No a postupem času za socialismu jsem publikoval v různých novinách, protože to jinak nebylo možné, dělal jsem sice pro firmy, ale dá se říct jenom jakoby smlouvama o dílo nebo podobným způsobem. No a po revoluci už jsem měl živnostenský list na fotografickou činnost. V roce 1988 jsem nastoupil do novin. Pak, když začaly noviny typu Blesk, tak to už mě přestalo bavit, tak jsem měl svůj vlastní ateliér a od té doby jsem na volné noze. A jakým předmětem v naší škole jste se nejvíce trápil? Tak protože jsem částečně dyslektik, tak jsem se nejvíce trápil češtinou a ruštinou. Měl jsem výborné kantorky na tyto předměty a zažil jsem s nima spousta legrace. Oni mě brali v podstatě takového, jaký jsem, a hodně mi pomáhali. No a jako kuriozitou bylo, že paní ruštinářka Holomková měla za hrubou chybu pokutu čtvrt nanukového dortu. No a my jsme se vždycky za půl roku, my hříšníci, složili na ty dorty a celá třída je snědla. No a když nám bylo 18, tak paní učitelka říká, že zalít ten nanukový dort rumem, že by to bylo docela dobré a že to je chutné, tak jsem se přihlásil a říkal jsem paní učitelko, mohl bych si to vzít jako paušál. Ona se tak na mě koukala, pousmála a říkala, no Drahoňovský, vyděláš na tom, ale my to bereme. Četli jsme, že jste vydal mnoho kalendářů. Plánujete do budoucna vydat i další? Tak pokud mi dá zdraví a pokud to bude jenom trochu možné, tak každý rok bych chtěl i v budoucnu vydávat kalendáře, pohlednice a další komerční záležitosti. Dělám s kolegou inženýrem Lubošem Tlustým, firma Image Press, mimo jiné také absolventem školy, a kalendáře děláme minimálně 4, specializujeme se na zdejší kraj, takže kalendář jeden je o Liberci, druhý je o Jizerských horách, třetí je o Libereckém kraji a pak děláme stolní kalendář. Snažíme se třeba do těch kalendářů trošku zařadit nějaké témata, takže na příští rok bude téma stolního kalendáře třeba letem s nadhledem naším krajem. Kolega pak ten češtinářský název trošku doučeše a něco z toho dopadne. A do jakých krajů nebo do jakých zemí se nejdál dostal vaše kalendáře? Tak já si myslím, že kalendáře procestovali mnohem víc než já, to znamená celý svět, protože už od září sem chodí známí i neznámí, pravidelní i náhodní zájemci o kalendáře a vždycky to je, no aby to do toho Japonska došlo včas. Na základě tohohle si myslím, že opravdu jsou všude. A co byste třeba doporučil budoucímu fotografovi, který by chtěl začít fotografovat, ale neví jak? Tak určitě fotografování je nádherný koníček a já jsem možná skeptik a spíš bych doporučoval, aby si udělal dobrou vysokou školu, aby si uměl peníze vydělat i jiným způsobem, než jenom fotografováním, a to by mu pomohlo i získat určitý rozhled o světě a nebyl by zavřen jenom u toho fotoaparátu. A když toto všecko bude umět a u toho bude fotit, tak pak bude mít svobodnou volbu, se rozhodnout, jestli opravdu chce běhat po svatbách, jestli chce fotit ty miminka, jestli chce dělat spousta jiných věcí, protože samozřejmě ta poptávka po této práci je poměrně malá vzhledem k tomu, kolik těch fotografů existuje.
Já vám děkuji moc krát za rozhovor a děkuji za váš čas a tím, co se s vámi loučím, naschledanou. Naschledanou.